Liberec slavil 25. výročí s majitelem Ludvíkem Karlem a oslavil ho stylově proti svému oblíbenému soupeři z Letné. Sparta se po zásadním postupu přes Rapid Vídeň musela obejít bez dlouhodobě zraněného Kaspera Hujera, kterého nahradil Matěj Polidar. Trenér Pavel Vrba pošetřil Adama Hloška a na hrot nasadil Lukáše Juliše. Prostor dostal na stoperu taky Filip Panák. A právě spartianský útočník se dostal do první šance po dalekonosném centru Tomáše Víznera. Na zadní tyči už ale byl v ostrém úhlu. Pak si prostor na střelu zkoušel najít Jan Matoušek, ale obstřel z kroku nezamířil na bránu. Ve 20. minutě Sparta spustila povedenou kombinaci. Jakub Pešek vyhledal Matěje Podedara u penaltového puntíku a ten mířil do prostřed. Za dalších 5 minut znovu Bořek dočkal, výborně propojil Filipa Panáka s Tomášem Víznerem, který dostal moře prostoru. Přetažený centr dorazil až k Jakubu Peškovi, který perfektně umístil ránu z první k tyči a bylo to 1-0 pro Spartu. 5 minut před přestávkou Spartané zamotali hlavu libereckým na levé straně. Bořek dočkal vysunul Ladislava Krejčího a jeho pohotový pokus fantasticky vychytal Milan Knobloch. Pak se ještě s dalekonosnou ránou prezentoval Imad Rondič a vyprášil rukavice Florina Nici. Liberec se ani po přestávce nedokázal dostat do lepších ofenzivních pozic. Naopak v 52. minutě si Theo Gebreselassie vůbec nepohlídal prostor. Místo ekvilibristické patičky trefil obličej Michala Sáčka a po 2 žlutých musel do sprch. O 6 minut na to ale Michal Faško našel Mariose Purzitidise, který se v tvrdém souboji prosadil přes Florina Nicu a hlavičkoval těsně vedle. Po necelé hodině hry ale vstoupili do hry 2 spartianští supertalenti a Adamu Karobcovi i Adamu Hloškovi stačilo pár desítek vteřin, aby ukázali svůj neskutečný potenciál. Oba 2 si poradili se 4 soupeři a Hložek se postaral o jeden z nejlepších gólů v kariéře. 2-0 pro Spartu. Chvilku na to se Adam Hložek po přihrávce od Jakuba Peška zase probíjel ke střele, jenže ho neohrabaným zákrokem povalil Matěj Chaluš a rozhodčí Ondřej Berka odpískal penaltu pro Spartu. Tu si na triko vzal Adam Karabec a suverénně až ležérně od břevna proměnil. 3-0 pro Letenské a trefu pořádně oslavil taky Bořek dočkal. V 70. minutě Spartané natáhli ke smrtícímu protiútoku. Filip Souček předal míč úplně volnému Ladislavu Krejčímu a ten si s tutovkou poradil mazácky. 4-0 pro Spartu. A letenští soupeři nešetřili. Další nádhernou akci rozjel Filip Panák skvělým křižným pasem. Ladislav Krejčí si řekl o přihrávku od Adama Hloška a Filip Souček nekompromisně dokonal spartianského bůra. 5-0. 5 minut před koncem Ondřej Lehocky sklepl míč pro Michala Fukalu, který alespoň čestnou ranou doprostřed prověřil Florina Nicu. Víc akcí už ale zápas nenabídl. Deník Sport ohodnotil úroveň utkání známkou 7. Nejlepším hráčem vyhlásil Filipa Panáka, který dostal 8.